Moje fotokniha byla focená celá na Kanárských ostrovech. Máme tady autory z daných fotografií. Tu naši dovolenou jsme dostali jako k jubileu životnímu. Jo? A tak jsem chtěl, když mladí naše nám to dali, tak něco nafotit, a aby měli takovou nějakou památku z toho, že jsme spolu tam byli a že se nám tam i líbilo. No. Když jsem to ukázal doma manželce a i mladým našim, tak říkali, no to je pěkný, byli z toho překvapený. Jo. Určitě to není moje poslední fotokniha, protože tak nějak jsem tomu čuchnul a je to lepší, než mít fotografie v počítači a nebo někde na CDčku. Určitě se snažím pochlubit, protože jako každý mužský je šitný, že jo, tak chce ukázat, že tak něco dokázal a celkem se to setkává s kladným ohlasem.